Technický pokrok doby a zejména komunikace usnadňují správu obcí i státu. Tak například telefon. Ten umožňuje docela nové, dříve neslýchané úkony. Děkuji vám za rozhovor. To a mnohem víc se dozvíte na výstavě Akademie věd České republiky Republika Československá 1918 až 1939. 3. září až 29. listopadu 2018 ve 24 městech České republiky.